Ahoj všichni, já jsem Maroš Vira a dneska tady máme, tak jako každý rok, vyprávění vtipů. Jo, je to opravdu neuvěřitelné, ale zdá se mi, že tady tyhle stavy rád natáčím nějak moc často. To je asi to, že to docela dost utíká, co? Tenhle ten stavy začal asi, nevím, 2015, tak nějak možná, protože jsem si jednoho dne řekl, ty, abych mohl něco natočit na Silvestra, nebo vlastně na Nový rok. Ale neviděl jsem tak nějak co, tak mi pak napadlo, že bych mohl třeba přečíst vtipy a jako ono se to docela chytlo si myslím a pokaždé to má nějaký zhlédnutí a myslím, že se tady můžeme pobavit tak jako vy, tak jako i já. Takže si teďka v krátkých nějakých 5 až 10 minutkách přečteme pár vtipů a ještě než začneme, tak teda vám si zase popřát všechno nejlepší do roku 2024. Asi taková klasická věta, ať je ten rok 2024 zase lepší než rok 2023. No, on je to trošku klišé. Pokud mám říct, jako jestli je lepší rok 2022 nebo 2023 byl lepší, určitě za mě byl lepší rok 2023. Z mojeho pohledu, nevím jak třeba z vašeho pohledu, můžete mi napsat do komentáře, jaký byl váš rok 2023 a můžeme se jenom na příští rok popřát všechno nejlepší, ať šťastný nový rok a takhle všechno kolem toho. Dejme tomu, pokud se vám rok 2023 povedl nebo ne, tak musíte věřit tomu a udělat všechno pro to, aby rok 2024 byl pro vás osobně lepší, aby se třeba někam posunuli, dali si nějaké předsevzetí, které budete přes ten celý rok plnit a asi něco v tady tomhle tom smyslu. Pokud vím, tak jsme jednou už letos vtipy s Davem natáčeli, už je to tak nějak půl roku, což se takhle ani moc nezdá, jako no, ale opravdu je to půl roku. Čas neúprostně letí, takže nečekejte na nic, čemu byste prostě měli litovat a važte si každého času, a važte si každé minuty vašeho života a obecně dělejte něco pro to, aby ten život byl lepší. Takže já myslím, že se můžeme vrhnout na pár vtipů. Kdo jste? Zloděj. A proč jste takový malý? Já jsem kapesní zloděj. Hlášení v zoo. Prosíme maminku malé Helenky, aby se dostavila pro sandálky ke lvímu výběhu. To začíná dobře, tyjo. U doktora. Tak co máte za problémy, paní? Po ránu mě strašně bolí v krku. Tak si vždycky vykloktejte syrový vajíčko. Když já vajíčka nesnáším, no tak si je kupujte v samoobsluze. Ježiš, už to chápu. Před Vánocemi se v Číně prodalo více než 2 miliony iPhoneů. Tím se znovu potvrdilo, že nejlepší dárek je ten, který pro vás vaše dítě samo vyrobí. Šmaria. Přijde chlápek za holkou, nalije jí kýbl kyseliny na hlavu a povídá. Milu, když máš rozpuštěný vlasy. Co dostaneš, když vložíš lidskou DNA do lamy? Doživotní zákaz vstupu do zoo. Obžalovaný byl přivolán k soudu. O Vánocích. Soudce se ptá předvedeného muže. Za co jste tady? Za předčasné vánoční nákupy. To přece není žádný přestupek. Jak brzy jste nakupoval? Asi 2 hodiny před začátkem otevírací doby. 95% lidí na tomto světě je hloupých. Naštěstí patří mezi zbylých 5%. Čokoláda je z kakaových bobů. Kakaové boby rostou na stromě. Závěr. Čokoláda je salát. Politika jako kráva na střeše. Nikdy nevíte, jak se tam to hovaru dostalo a taky nevíte, jak ho dostat tamtud pryč. Miluji knihy, které vás rozbrečí už na první stránce. Teď čtu učebnici matematiky pro 9. ročník a je to fakt cíla. Sedí mravenec u rybníka a máčí banán ve vodě. Jde kolem slona, ptá se, co to děláš? Mravenec říká, dej mi euro a povím ti to. Slon mu dá 1 euro a říká, tak povídej. Mravenec popravdě odpoví, máčím banán ve vodě. Slon na to, ty jsi blbej. A mravenec, možná blbej, ale od rána už jsem viděl skoro 100 euro. Přijímací úkol pro policejní kandidáty. Do ocelové krabice s otvory různých tvarů, kruh, čtverec, oval, trouhelník je nutno zasunout z tělesa odpovídajících tvarů. Přijatí 2 díky nadprůměrné inteligenci, 10 díky neobyčejné síle. Na světě je tolik talentovaných fotografů. A pak je tu ta paní, co mě fotila na občanku. Halo, to je poradna pro alkoholiky? Ano, jsme vás, jak se dělá mojito? Dáme si nějaký třeba o škole? Učitelka povídá, venku krásně sněží, co kdybychom začali s koulováním? Ano, ano, volají všichni žáci. Dobrá, k tabuli půjde Nováková. Extrémní sport, psaní úkolu, když je učitel vybírá.
Co se stane s češtinářkou, když ji dáte do horké vody? Písmenková polévka. Vtipy o Chucku Norrisovi jsou dobré v sami o sobě, tam se reálně může vymyslet tolik kravin a může to být jakkoliv vtipné. Například Chuck Norris je jako jediný přesvědčil svoji babičku, že nemá hlad. Chuck Norris pije před spaním kafe, aby se mohl soustředit na spaní. Chuck Norris sice dvakrát napočítal do nekonečna, ale seriál Ulice dokoukal jen do půlky. Mimozemšťani jednou zkusili u nás Chucka Norrise, od té doby je nikdo neviděl. Jak uklízí ajťák, udělá CTRL A, CTRL X a CTRL V do koše. Víte, co by napsal Karel Čapek, kdyby byl alkoholik? RUM. Tak Pepo, ukaž nám, kde je černé a kde je rudé moře, říká učitelka. To ale nepůjde, odvětí Pepíček. A proč pak ne, ptá se učitelka. Pepíček na to, protože na té mapě jsou jen modrá moře. Víte, proč policajti kopají ze garáží velkou jámu? Protože jim chcíplo auto. Jak hubne sněhulák? Počká na teplejší počasí. Víte, jaký je rozdíl mezi chipsy a pistolí? Žádný. Když je člověk přinese do školy, každý chce být jeho kamarád. Víte, kde se potkal František Palacký s Karlem IV? V peněžence. Víte, co mají společného kapesník a les? Smrk. Jak se ti vede za volantem? Ptá se známý novopečeného majitele auta. Jako když hraju šachy? Jak to myslíš? Jednou srazím pěšce, jindy dámu. Dneska vypadl proud, takže jsem nemohl hrát na počítači. Šel jsem si tady popovídat s rodinou. Jsou to docela milí lidé. Pohovor na pozici knihovníka. Personalista. Dobrý den, proč se hla uchazeč? Pšt. Jaké jsou vaše pšt? Výborně, bereme vás. Po letech jsem konečně získala jeho srdce. Teď jenom nevím, kam schovat zbytek těla. Operátorka tísňové linky sedí u svého stolu, když ji někdo zavolá. 112, jak vám můžu pomoci, odpoví. S kamarádem jsme se procházeli lesem, když najednou skolaboval. Myslím, že zemřel, odpoví muž v panice. Dobře, tak se uklidněte, nejdřív se ujistěte, že je mrtvý, odpoví operátorka. V telefonu je ticho, pak se ozve výstřel. Muž se zeptá, dobře, co to teď? Udělal jsem web pro sirotky. Nemá domovskou stránku. Doktore, řekněte mi pravdu. Umřet chýně? Ne. A teď? Ne. A teď? Ne a přestaňte mi do kapsy strkat ty peníze. Když zabiju vraha, bude na světě o jednoho vraha méně nebo více? Otázka k zamyšlení. Říká se, že jsme to, co jíme. Tak proč je problém s kanibalismem? Ježišmarja. Jsou vtipy tyho tady, ale mě zajímalo, kdo to vymýšlí, jako tady tyhle ty vtipy. Alík.cz jako vyhrává ve vtipách jako na plné čáře. Na ulici. Kam jdeš s tím televizorem? K psychiatrovi. Blbne. Víte, jak začíná kapitola knížky Abstinent na cestě? Pivo nebylo. Víte, jak se říká lidem, kteří utíkají před kanibaly? Fast food. Šel jsem k věštkyni a zaklepal jsem na dveře. Najednou se ozvalo. Kdo je to? Tak jsem odešel. Ježišmarja. U doktora. Kouříte nebo pijete kávu? Piju ji. Jsem velmi kreativní člověk. Každý den vytvořím nový problém. Kolik vážíš? S brýlemi 120 kg. A bez brýlí? To nevím, bez brýlí nevidím na váhu. Znám spoustu vtipů ve znakové řeči. Takové, které nikdo neslyšel. Fotbalisté jsou jako řezníci, chodí od porážky k porážce. Dnes jsem běhal 5 minut na pásu, pak přišla ochranka a vyhnala mě z pokladny. Ten byl dobrý. Takže jo, to by byly asi všechny vtipy. Doufám, že jste si užili jako každý rok natačím vtipy, tak se tady sejdeme zase příští rok a zase, aby byl tenhle ten rok lepší teda a popřejeme si ještě jednou všechno nejlepší do roku 2024. Mějte se hezky a ahoj.